Tu jsem Šivrýka a dneska tady mám další videjko zase z dalšího dílu světa s Maky. Šivrýk. Dneska i tady zase se mnou Maky, takže parádička, protože dneska jdeme teda do toho nedru, co jsem vám tak minule sliboval. A půjdeme to tím stylem, že bychom teda šli tam dolů, jak máme v fuzovkách tamhle to městečko, v podstatě tady to, co mám teďko na mysli, a tam bychom si když tak třeba dodělali právě ten portál a šli bychom tam do nedru, protože Maky nám už tady krásně hezky vytváří backpacky. Já jsem vytvořil teda ten stroj na udělání obsidianu, sice mám teda 8 obsidianů, teďko se mi tam teda udělalo, jo. Tak mám 8 obsidianů, takže snad to bude Maky stačit, jak si říkala. Jo. Děkuju za backpack, takže máme aspoň další jako storage a takhle. Jinak do toho Maky, ještě mi tak napadlo, do toho backpacku si můžeme vytvořit jednu takovou malinkatý upgradeíček, že můžeme v tom backpacku mít i krafťák, chceš to mít? Jo, vidím na to. Jo, takže to bychom si mohli vytvořit v rychlosti, protože ono to je fakt jako presi jako kravinka, co jsem tak jako reálně viděl, jenom nevím, kde to teďko dáťko se teda nachází, jo. Takže já to spíš asi najdu tady v tomhle tom crafting nějaký upgrade nebo něco takového. Já teďka nevím přesně jak se to jmenuje, crafting card, že by to bylo ono? This item can be used for crafting. Já teď nevím. Já už to teďko jsem to tady našel, my si musíme vytvořit nějaký upgrade base. Ne, to kašlem, jak teďko mi Maky před chvíličkou řekla, už na to kašlem. Už mám crafting, ano. Ruční. Maky má prostě svoji tyčku kraftící. Ano. A jinak ty máš jinou barvu, koukám. A ty máš taky jinou barvu? Mám černý. Já jsem myslela, že bude celý, jakože, protože když se podíváš do, jakože, do toho vyhledávače, tak tam jsou přímo úplně totálně celý barevný. Aha. Ale bohužel obarvily se jakoby jenom ty postraní nějaký, nevím co si. No, chápu. Takže bohužel, ale já mám hezky zelený a ty máš černý. Jo, super. Protože jiný barvivo nemáme. A nevadí. Co se dá dělat, no. No, jinak, jak si teda všimněte, já jsem teda postoupil trošičku teda v tom upgradeu a nicméně, v tom questu a vlastně využili jsme diamanty na to, že Maky má teda diamantový krumpáč, takže máme ještě teda 3 diamanty. Ale do budoucna, když tak snad uděláme jich jako víc. No, pojďme se o to vrhnout, Maky, pojďme nastoupit do našich ponorek a jedem. A ten, já chci tu jo, envilku. Jo, pravda, já jsem to úplně zapomněl. Maky mi říkala, že bych chtěla envilku sestavit, protože by si chtěla pojmenovat svůj krumpáč, viď? No jako pojmenovat to taky, ale my jsme v nějakým díle hned úplně na začátku, když jsme se vypravovali rychle tam nahoru, jakoby nad tu vodu, tak jsme tam našli Fortune 3. Jo, vlastně, tak to tomu taky, ačkej, tady to máš. Takže když tak, já jsem teďku tady vykraftil, tak to tam máme a Maky si tam může dát. Dal? Za tebe. Kam jsi šla? Tady jsem, když chodím do toho. Jsem jí tady placenu přímo za tvoje záda. Nevadí. No, takže tak, než to Maky teda pojmenuje a udělá ten fortune tam do toho, tak samozřejmě ty lidi like, budeme za to strašně moc rádi. A jinak už jsem teda Maky i říkal, že musíme... Já budu potřebovat ale 7 levelů, takže mi tak to musíš vycraftit ty. No, tady máš jaký chceš jméno? Kopáček. Dokonce jsem si připravila name tag, ale my ho vlastně nepotřebujeme. Chceš kopáček přímo, jo? Kopáček, ano. Ok, no. No, říkal jsem teda Makyně, že vlastně kopáček... Že můžeme si udělat, nebo budeme muset hlavně hrozně moc sbírat koul prostě. Z toho důvodu, že abychom si tady ještě tak mohli udělat potom víc diamantů. Ale samozřejmě uvidíme, co tam ještě jako bude za nějaký jako další jiný věci, přece jenom je to nedr, ve kterém se může spavnovat hodně věcí, takže těžko říct jako no. No uvidíme. Nicméně, my musíme teda Maky dolů, jestli to teda taky vůbec teda teďko neukazuje, což je no, docela divný. No má, že jo. Jo, no vidíš, pravda. Takže... Dobrý, na druhou stranu. Jo, tady máme loď. Jo, už to vidím na mapě. OK. No a... Ano, to je tady v té postranní koule. Teďka nevím, jo, tady v téhle dní. My to hlavně jo. Musíme nejdřív vymlátit, pokud se nemýlím, ale teďko mi tady nejsou. Tak... Ne. OK. Oni tam někde plavali. Jo, oni jsou tady spawnery. Hele, čestka! No, tak spawnery, bacha. Jo, tak já ho zničím. Ještě někde voda? Tady voda. Tak, jeden. Jo, mám dost z toho poteče, takže... Jo, takhle to je dostačující, bych řekl, ne? Asi jo. Hele, čestka a v tý je netherrack, gold ingoty a skuté, no, jakoby... A nether quartz, jo, samozřejmě, ale jako hezká čestka, musím říct.
Aha. Dobrý, tak no Maki, chceš to teda vyzkoušet? No. Chceš to vyzkoušet teda sdělat tam nahoře, aby, jak jsi říkala, že si myslíš, no, že to star spadne? No, zkusíme to. Já nevím, jestli to bude fungovat. Já jsem tohle, tady jsem to ještě neto. Ne, že neprovozovala, to zní divně. To zní divně, no. No. Ale neskoušela jsem tohle ještě dělat. Jinak já jsem se teďko vzpomněl na to, že jsem si nevzal žádný bloky, jo, takže no, já si naberu asi ten netherrack potom. Dobře. No, zkus to zničit. Páže Makina si myslí, že to spadne dolů, jo, ale no, nespadne. Ne. Vidíš, já jsem si to myslel, no, nevadí. Ale tak já teda ten... Ale bylo by to dobrý. No to bylo, no, bylo by to. Já ten obsidian tam takhle teda naházím a uvidíme teda, co se teda stane. Hele, šup, a zapálím. Jo, crying obsidian. Tak Maki, kopej, no. Máš dostatek obsidianu? Já už nemám žádnej, takže díky bohu, že máme tady jeden, tamhle je druhej a potřebujeme ještě dva. No, no. Dobře, tak chvíli mi dej, jo, chvíli. Dobře, kopej Maki, kopej. Tak pokus číslo dvě, tak uvidíme. Je to tam! Tak jdem. Tak se na to fakt zvědavej. Tak snažíš se sám. Jo, ať si to vygeneruje, že jo? O, to bylo taky rychlý. Ne. Co? My jsme ve vzduchu někde, ježiš. Tak to zase asi bloky nenakopeš. Ty si děláš legraci. Počkej, a teďka máme kopat dolů nebo nahoru? Já nevím, já prostě řekla, kolem sebe nic nevidím. Já bych řekla, že nahoru. Pojď za mnou. Já prostě nic, počkej, já si dám větší render distance schválně, jo. Schválně dám render distance na 30, jo, vidíte sami lidi. Vygeneruje se něco. Proč mi se nic negeneruje? Já si normálně na jednu stranu říkám, tyjo, funguje tady vůbec nether? Já myslela, že jsi to už vynašel. No tady je, i že máme jít do netheru, víš? Aha, no tak by to mělo fungovat. No mělo by no, počkej, kde to tady máme? The nether. Enter the nether, ok, odčeknu to. Ne. To je všechno. Ne. Co? Já jsem to jsem si měl lidi vynajít, to si děláte legraci. Ten nether co? Tady je dělaný tím stylem, že ty si musíš vycraftit zase tu mapu nějakou, ten map generátor. Položit to, rozbít to a tím se ti to spavne nějaká ta určitá věc, jako například, že se ti spavne právě ten Nether Fortress, nebo se ti spavne ten Bastion Remnant, to je taková ta nová lokace, taková ta jo. To si děláš, my tady takový přípravy prostě, no to ne. Ale víte, no, kdo za to může. No já no. Dobrý. Počkej, no tak počkej, tak já se jdu rychle si drapovat, protože OK. Musíme si nějak získat teda znova ten map generátor, jo. Ten map generátor není zas tak těžký, jo. Potřebujeme kompas, empty map zase a dřevo, nic víc. Nicméně, k tomu ale musíme přidat nether bricky. Můžeš mi do hajzlu říct, jak máme získat nether bricky, když tady prostě z toho nic není. To se na to musím teda podívat, protože jo, netherrack, aha. A jak získáš netherrack? To by mě fakt zajímalo. Ty jo. Ježíš Maria, přetváří ty nějaký led? Proč jsou mé plány takhle zhaceny? Počkej, ale ty na to potřebuješ i blaze rod. Jak získáš blaze rod? Já vůbec nevím. No nicméně, tohle to mě teda překvapilo, vidíte sami. Já vůbec jako teď nechápu, co teda máme dělat. Takže asi evidentně do netheru vůbec nepůjdem, jinak já se v rychlosti dopadnu na ten Twilight, jo. No Twilight je úplně v pohodě. Twilight vypadá jako, že by měl být úplně normální, tak nepůjdeme maky do Twilightu. Jo, to bude asi lepší. Jako, mě to tak napadá, ale počkej, my máme získat Shining Block of Diamond. No. To se udělá tím, že teda vysmeltíš diamant. A to jako máš hodit právě do toho jezírka a tím se to spavne. Já jdu teda nicméně teda zpátky, jo. A teda pokud bychom měli štěstí a mohli bychom si vytvořit jakoby Block of Diamond jenom pomocí toho, že bychom teda tam teda šli a potom bychom tam mohli právě si nahrabat, tady samozřejmě vezmu všechno, jo, z té čestky, a mohli bychom si tam nahrabat hromadu toho koulu, tak by to mohlo být fajn, si myslím, jo, ale jo. Tak s tímhle tím jsme fakt nepočítali, no, že si tady prostě nic nestane.
Pěkný, no. Jinak, počkej, teď můžu Maki nahrabat ten nedrek aspoň, jo. Protože tady jsou v těch lokacích, tak jsou tady možnosti, že můžeš sbírat ten nedrek. Tak já to aspoň seberu. Dobře, tak ho seberu. Sice tady jsou teda samozřejmě ty spawnery, ale já ty spawnery teda zničím. A jako aspoň ten nedrek se teda když tak bude hodit do budoucna, no takhle odsud, no a tohle to mě teda fakt štve, no. To se rád dělat, no, tak když tak aspoň půjdeme do toho Twilightu. OK, tak asi evidentně máme doděláno, tady my s Makinou teda furt neustále teda vytváříme koul, vytváříme tady i charcoal, jsem teda zkoušel teda vytvářet, jestli náhodou třeba ten charcoal taky, jako se z něho třeba nedá udělat ten diamant, těžko říct, ale já jsem se k tomu ještě ani nedostal, protože já mám teda 25 teprve, takže mi to furt vytváří. No ale máme teda diamanty hotový, máme to tady teďko, máme jich 9, takže pojďme teda zkusit vytvořit normálně ten Block of Diamond, tady mám teda Block of Diamond, klasika, a pojďme to teda hodit do normální pece, že to mám vypálit, jako vážně, to by mě třeba jako nenapadlo teda jako vypálit, prostě, hele, a mě to nejde, v čem se to má vypálit, Smelting Solar Cooker, co to je, Smelting, počkej, ale tady nic takového není, tak co to zase je za výtvory tohleto? Shine bank can be placed above a solar cooker. Aha, potřebujeme solar cooker. A to je co sakra zase? Počkej. Solar. Jo, solar cooker. OK, potřebujeme normálně ten glass pane. Má takový ten toto sklo, že jo? 4 ingoty a normální čestka. Nebo no. Může to být i trap čestka, ale to je v podstatě jako jedno. A to je prej furnenska, jo, prosím. Mhm, takže velmi, velmi zajímavé. Potřebujeme 4 nebo 6? 6, viď, potřebujeme. Těch, aby jsme udělali ty pejny. Jo, tak. Mám teda ty pejny. Potřebuji jednu čestku teda. Doufám, že teda bude ta čestka stačit, že to nemusí být ta trap čestka. Prosím tě, my nemáme čestku, viď? Ne, musíš si ji už vytvořit. Nevadí. Tak, jedna čestka, děkuji, tak jedna čestka, až jenom nějaký ty 4 irony a máme to teda vytvořený. Teď teda tady, abyste viděli, neustále to tady se nám tady jako vytváří overworld meter, jo, 378 bloků, ještě se bude tvořit, to je šílený. Takže, jo, hezky jsme tady jako jeli jak fretky, nebo spíš Maki, teda tata jenom sila, viď? No jasný. A jo, hele, solar cooker. Nevím, jak to funguje, ale jestli to teda opravdu jako peče, tak to bude opravdu hodně zajímavý. Hodím to sem. Já vím co. My možná tohleto, na tohleto evidentně potřebujeme dát asi solární panely. Protože logicky, solar cooker. Teď já to koukám, machines, počkej, kde ono to je? Já vím, že jsem to něco viděl, nějaký jako video o tom. Compact machines. Ne, v něčem to bylo, iron sieving, jo, tady, aha, solar cooker jsem vytvořil a my potřebujeme udělat ještě reflektor, což je právě možnost, jak získat tu solární energii, takže my bychom nepotřebovali potom žádné palivo a prostě jen do tohohle budeme dávat neustále jakoby nějaký věci a oni se nám automaticky vypálej. Jenom jak vytvořit ten reflektor, je to úplně jednoduchý, potřebujeme jenom 3 iron ingoty, ty glass paney a ještě potřebujeme dřevěný sleby. Takže udělám jenom dřevěný sleby. Kolik máme Maki ironu, prosím tě? Máte, koukám zase nikam, no? 7 ingotů a 5 bloků. Tak já si vezmu teda ty ingoty, no. Potřebujeme totiž 4 ty reflektory, víš, takže já budu asi nakonec si vezmu možná i ty bloky, no. Hele, tak já to teda vytvořím, takže potřebujeme to teda udělat tímhletím stylem. Hodím tam teda ty sleby, hezky po 3. A počkej, obráceně, jo, asi, předpokládám, že to bude. Jo, hele, mám 2 reflektory, super. Jenom ještě potřebuji teda vytvořit asi nejspíš ještě další 2, takže já si udělám takhle hezky ingoty, to dám teda sem, sleby, no to mi snad jako vydrží na ty 2 dobře, a tady, hop, počkej ještě jeden, takhle, a mám další 2, jo, dobrý, a Maki, na tohle tě poprosím, musíme jít nahoru, no. Musíme jít hezky ven,
Dobře. Jenom teda sám o sobě teda fakt nevím, jak mu tohoto ráně bude fungovat, protože já jsem jenom viděl nějaký video, jak týpek to tam prostě dával takhle na sebe nějak. Já jsem teda už konečně teda venku, jo. Dával to takhle tady sem. A on vzal právě tuhletu... Jo, počkej. Já jsem to dole položil, viď? Mám to tam někde ta čestka, viď? Asi jo. Sebereš jí, prosím, já jsem ji zapomněl. Počkej, kam jsi dal tu čestku? Vedle si. Vidím. Jinak, ano. Nechci ji říkat, ale tamhle se nám vytvořil fortress pod vodou. Nějakej. Co? No bez srandy, teďko to vidím takhle tady. Tamhle taky? WTF. Ej, to, že jsme to předtím neviděli. No vylez nahoru, já tady teda jako přežívám, je to v pohodě, jo, přežiješ tady. No má, nedusím se zatím. A tamhle no, nahoře. Protože jsi tady v pohodě. Koukej se. A já mám, já to mám... nevidím. Aha. Já nemám tak velký ten. Render distance, viď? Já jsem právě si vytvořil, nebo mám větší render distance. A tamhle tím směrem pod tím, dole vidím nějakou fortressku, takovou tu s tím guardianem. Tamhle dole vzadu taky. Dole. A tamhle dokonce v dálce i nahoře vidím jakože slime, takový ten ostrov. Víš, co myslím? Jo, vím. Tak když tak bychom... Cože? Je ve vzduchu. Jo. Tak tam se asi nedostaneme. Ale když tak bychom se tam někdy mohli potom v budoucnu podívat, protože my si tady potom dokonce Maki budeme moct vytvořit i letadla i helikoptéry. To bude hodně zajímavé. Jak můžeš mít tady helikoptéry nahoře, nevím, když jsi nějaký 4 bloky nad vodou, tak už tě to zabijí. No, musíme si vytvořit nějaký poťák na to, ale to když tak někdy v budoucnu. Hele, tak placni to tady. Tak. A já musím k tomu dát nějak ty reflektory, jenže já nevím přesně, jak ono se to k tomu dává. Čekaj, já to teda ještě vykopu. Uděláme to jednoduše, já tam teda hodím... Kde mám sakra ten diamant, block of diamond? Nevím. Dobře, takže já jdu ještě zpátky dolů, jinak pozor na tohohle týpka, jo, prosím tě. Jo, pohoda. No tak, celkem trapas, já jsem teda teďko tady s Makinou říkal, tyjo, že já vůbec nechápu, kam jsem to sakra položil. A už jsem si dokonce myslel, že ty krásy jsem to někde vyhodil, prostě ten diamant nemám, jo, takže už jsem si říkal, že bude to nejhorší, co může být. Ale, nakonec bylo to tady furnace, já jsem se tam na to zapomněl. A hele, počkej, my... Co? Jo, ne, ono to nic nedělá, já myslel, že... Jo, dělá. A jo? Jo, jasně, my možná tam dáme ty reflektory z toho důvodu, aby to teda dávalo rychlejc, možná. Jo, možná. Počkej, tak minutku, jenom zavři to. A to je zajímavá fortnejska, jak se to zavírá, nejde. Jo, tak mě vlastně to dělá právě tím, že jakoby máš na tom už ten reflektor, vidíš to? To je velmi zajímavý. Nicméně teda, hele, já to teda položím, dělá to něco, dělá to rychlejc? Počkej, nevím, koukej. Přijde ti, že by to dělal nějak rychlejc? Mně to teda totiž nepřijde, takže já to ještě... Zkus to dál, já to spíš otočím, víš, aby to jako bylo přímo na to směrem, jo, třeba takhle. Je to rychlejc? Počkej, ještě takhle. Víš, že by to takhle mohlo fungovat, ne? Že jako já přesně... Asi to říkám... rychlejc nejde, já nevím. No já nevím, možná to s tím má reflekt... Kdyby tam bylo napsáno, jako nevím, třeba kolik procent ti zbývá, jako většinou, když třeba právě něco sítuješ, tak tam to máš přímo napsaný, nebo když něco kopeš, kolik procent ti chybí do to vykopat těch 100%, tak se divím, že tady to třeba není. Jasně, ale ne, já už to vidím. Tam v těch questech je to tam fotka, jak to máš postavit. A přesně takhle to mám takhle, jako, jak to bylo daný, tak to má být. Jenom tyhle ty dva musím dát pryč a musím teda takhle na to. Ještě můžeš teda takhle z té druhé strany, když tak. Z druhé strany, jakože takhle. No takhle nahoru. No. Tak. A tím by to mělo být rychlejší. Takže doufejme, že to takhle v pohodě bude. Vytvoří se nám teda ten diamant a aspoň v tom dnešním díle se do toho Twilightu aspoň dneska dostaneme, takže to beru jako pozitivní věc, ne? Aspoň něco jsme dneska udělali místo toho, že jsme v nédru, no. Hezky je to tady, viď, v tom nédru, Maki, viď? Hele, jo, tady se maně člověk opálí, vidíš to sluníčko, to je tak hezký. A žádná láva, můžeme tady používat vodu, to je tak dobrý. OK, no. A mám to. Super. Hele, shining block. A on vypadá to hezky teda. No, je takovej, jakoby svítící. On jakoby jo, on dělá takový animovaný. No. Právě zajímavý. Stry. Dobrý, takže to máme teda vyřešený. Shining block of diamond máme, takže já můžu už dojít do té questliny s tím, tím Twilight Forestem. No a pojďme se do toho vrhnout. Jdeme vytvořit portál. No, jo, ten stejný portál, klasika, 4 bloky, všude kytičky, nějaký jakýkoliv
No, jakoby kolem toho, prostě by to tak mělo problém. Být. Nicméně to bychom mohli vytvořit u zvířat někde, protože tam máme ty trávy habaděj, ale viď? Trochu problém, nemáme kytičky. Počkej, tak to uděláme jenom z kostí, ne? A my nemáme no jasný, kostí. To jo, ale jenom říkám, že nemáme rybičky. Teda rybičky. Rybičky, co? Počkej, tak já, hele, někde vykoupu teda díru. Mhm. Tady, kde to je? Tady. Vykopej jinak díru. Druhý prase se mi stále nechce spawnout, nevím proč, nevím, co je za chybu. No jaký divný je to prase, nevím, je to zvláštní, ale fakt jak pají jakýkoliv kytičky, jo, takže úplně totálně to jedno. Já mám třeba u sebe i nějaký warp roots, jo, takže ono je možný, že by i tohoto třeba stačilo. Mm-hmm. Tohle toho třeba, jo, můžu tady však dát kolem tohle, takhle vidíš tohoto. Jo, jasný, máš vůbec, máš, vodu? No, kyblík. No tak vodu, kyblík mám a máme tady dokonce nekonečný zdroj, jo, takže úplně jo, v pohodě. No tamhle u želv je taky nekonečný zdroj, to jako mi až tak nevadí. Jo, tak je vlastně pravda, no, to jsem úplně totálně zapomněl, takže šup. Jinak by the way, já už si můžu snížit asi ten render distance, že, protože mi se to úplně to, kvůli tomu strašně laguje. Jakoby, když chodím jen, tak jsem kolem. Jo, a máš kosti teda? No, tím si nejsem moc jistý. Jo, takže jdeme nahoru něco zabíjet, chápu. No, tam kostlivců je tam habaděj, no, takže asi bychom měli něco pozabíjet. Tak, dejte nám ještě zase chvilku. Dobrý, jak jsme doma, tak já jdu teda vytvořit teda pomocí bone mealu tady nějaký teda kytičky, sem tam, jo. Aby jsme to teda nějak mohli pohrabat, takže, hele, jedna. Pohrabat, co? No, chápem, prostě, no. Tady mám další dvě, tři, hele, tady máme, jo, to je to prase, jasně. Ale třeba aspoň tady budeme mít teda víc těch kytiček, třeba se to spavne aspoň. No, to určitě. To prase, co ty víš? Třeba jo. A kytičky vezmem, děkuji, tak, já už jich mám 7, takže to by mělo podle mě už stačit, už ne, no. Dobrý, tak. Ještě tady. A já to zničím, nikdy nevíš. No jasný. A ještě mám jednu. Prasátko, pojď se mnou, běž pryč. A do toho mám teda hodit ten diamant, jo? No, jako klasicky většinou je jenom jeden diamant. Jo, i tak mi to ubralo. No, teda super, no. Je to nějakou možná zabilo. Chudák slípka. No dobře, tak já sice mám teda úplně plný backpack, jo? Nebo plný backpack, plný jako inventář. Já ne. A... kašlu na to, jdem tam. Ne. Do prdele. Do co prdele, se děje? Zdrhej. Proč? Tady je naga rovnou. Počkej, kde seš? Nejde kopat. Já teda nechci nic říkat, já teda třeba teďka vůbec ráně nevím, co se sakra děje. Makina tady na mě úplně totálně začala hučet, že vypadni, nechoď sem, nebo takovýhle věci. A já pojď, vtf, ale lidi tady nikde nikdo není. No protože je u mě, ne? A kde seš? No, tady kousek. Mně se hlavně ukazuje, že tady má být někde naga a já ji nikde v životě nevidím. No protože je u mě. A jak to, že může být venku, dík má být v tom labirintu, ne? Ale ona se odtamtud umí dostat, když se tam prokope. Aha. Ona je v labirintu. Okay. Ale udělala mi aspoň díru právě z labirintu, abych se dostala. No ty jsi v labirintu, já nejsem vůbec v labirintu. Já jsem se spawnula, náš portál se spawnul v labirintu. Ne, já jsem úplně někde jinde. Tak mě se spawnul v labirintu a vidíte ty kytičky a ten portál tam není. Okej, počkej, portál, si tady dám, jo, safe. A já Makinu teda asi portnu, nebo já nevím. Ne, počkej, tak já si ho dám taky. Okej. Okay. Tohle je fakt divný, jak to, že nás to spavnulo úplně totálně někde jinde, oba dva. No, velmi zajímavé, co si budem. Jaký máš souřadnice? Hele, počkej, přímo u toho portálu je minus 100, minus 75 a 31. A každý je fakt jinde. Tak to je fakt divný. Já mám minus 8 a 44. Aha. A je tady právě naga. Nám se to totiž spawnulo u nagy, ale jak jsem vylezla, tak ona se spawnula. Podle mě tebe to přesměrovalo někam jinam. Poprvé se mi stalo, že vůbec se portál udělal v něčem někde, kde je nějaký ten vlastně boss v podstatě. No jasně, ale samo o sobě je to prostě úplně celý divný, jakože vůbec... Že jsme vlastně oba dva úplně někde jinde, no. Úplně někde jinde.
No, zajímavý, tak z toho portneš se? Počkej, hele, připrav si port, já si jdu podívat, jestli tam ten port, ten můj portál počkej. Je. Počkej, když jsi teda spavnula v tom labirintu? Aha. Já vedle sebe tady labirint mám, kolikže jsi říkala ty souřadnice? -7, 22, 32. Jo, tak já tě vidím. Já Makinu vidím. No mě se, jo, nekec, hele, fakt tady ten portál mám. Tak to je fakt divný, no já jsem u tebe tam, ale za druhé straně, vidím tě. Jo, vidíš, vidíš ten portál tady? Jo, něco, jaký světlo tam vidím, tak jdem jí zabít rovnou? No, můžeš. Jak můžeš, musíme spolu, jdu ti pomoct. Rychle tam běžím, ještě se najím a jdem po ní, protože tu nagu dneska prostě musíme zabít, když se nám tady takhle spavnule, jo? No, teda musíme se přiznat, že teda máme úplně totálně no, mizerný jako věci, no. Žaludky a šípy. No jasně. S tím jsme teda moc jako nepočítali, že jo, ale jako by stejně bychom ani ty šípy moc jako nevytvořili, protože my na to nemáme jako ani suroviny moc, jo. Jo, máme. Jo, my teda přijde, že máme málo. Potřebuješ jenom sticky, pírka ty máš ze slepic a... A flint, ne? No, toho máš celkem dost. To je pravda, že toho máme. To je pravda, když tak, tak si, když tak ještě vytvoříme do příštího dílu, abychom to když tak potřebovali. No, nějak spotřebovali, když má sakra, potřebuji se rychle nahýlovat nějak. Hele, já mám by the way i ten, jo, já mám štít. Já jsem zmenšila, už jsem zmenšila. Jo. Když máte hadisko. Já na to, že do toho jdeme jenom vlastně s mečem, tak to nevypadá až tak špatně. Sice já teďka umřu, protože mám jedno srdíčko, ale zajímavý, jo, u tebe byl když tak ten portál, nebo ne? U mě byl, no. Tak mám dva portály, jo. To si děláš legraci, ne, že mám dva portály, to je fakt divný. Dobře, Maki je mrtvá, tak teď už je to jenom na mě, no, to je super. Počkej, tak teďka kde se spavnu? No, kde se spavnula? No jako u sebe myslím, jakože když vlezu do portálu, tak jde mě to... Jo jasně, no, schválně. U ní mě to udělá. Tak vtf, tak to je fakt divný. No, já nechci říkat, já budu mrtvej hned za chviličku, já tady chviličku budu bobíhat jako dement a chviličku se teda nahýlu, jo. Takže ještě taky to na tobě teďko. No, nevane za mnou! Běž pryč! Maki, pomoc já za mi! Já běžím, ale ty běžíš... Ode mě, viď. Vodní. Jo, počkej, já jsem se teďko zašel do těch, do dolů a máme tady nějaký nový orečka. No to potom to nějak super. Zkusíme, no, nicméně já budu potřebovat vlastně nějaký jako lepší, potom lepší krumpáč. Ale zase se zmenšila už. Oh. A je tady i koul, ještě to bude dobré, to bude dobré. Já ona ještě nemá ani půlku. To je špatný, co? Si vytvořím tady hezky tohleto, děkuju. Jinak teda je docela zajímavý, že teda jako mě tady vůbec nejde vůbec ničím kopat, jo? To je docela fakt vtipný. No mě to právě taky nešlo. Takže to potom bude muset nějak vymyslet, proč to vlastně nejde, viď? Hm. Se ještě healuju, jo, pro něco, jo? A nebo já tady můžu být zalezlej a ona po mně nepůjde možná. Maki, už jsem tu! Jo, už na polovinu. Super, hele, prosím tě, na. Šípy ty jsi udělala prej, jo, takže v pohodě. Takže, jo, v pohodě, já jdem po ní! Jdem! Musí jej dostat, to musím nějak vyřešit. No, počkej, to je možná... mnohem lepší. Jo, počkej, tak já se vystavím nahoru, bude to snad lepší, ne? Že bychom to střílili na ní ze zhora. Co ty na to? Střílej odkoliv, ale je to mnohem lepší. Okej, okay. Nebo páně, že mi napadlo, jako jestli ji nechcem někde jako, jak to říct? Již, nepřemýšlej, střílej. Okej, okay. Nebo zdrhla, ne? Ne, dobrý. Skoro. Okej. Okay. Pojď sem. Ty jo, fakt už je menší, to je šílený. Je, já jsem tak trochu zabila. Netopíra. Chudák. Hele, poslední. Máme to! Dobrý. Okej, okay. No pojď, dej mi tohle. Pufferfishku dám do hajzlu a tohleto. Takže mám Naga Scale, super. Takže naše první lokace. Jo, jinak by the way, spavnul jsem se tady, jo, když jsem šel teďku do portálu. Jo? Takže docela jako zajímavý, no. No, takže máme vlastně portál, máme tady úplně krásnou lokaci, ve které teda můžeme jako se vždycky spavnout, takže to mě paráda.
A jo, budeme si muset vytvořit nějaký special věci z Twilight Forestu, abychom tak mohli pokračovat dál, no, to bude ještě vtipný. Tak jo, tady to necháme, uvidíme se příště u dalšího pokračování zase z Twilightu a snad si teda když tak budeme moct nakopat nějaký teda věci, protože to by se celkem docela dozhodilo, jako co si budem. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Čus.